Hledáte menší startovací byt nebo vhodnou investiční nemovitost? Pak pro vás máme tuhle útulnou garzonku na Žižkově. Bytová jednotka v prvním nadzemním podlaží nabízí 24,5 metru čtverečních podlahové plochy a tvoří prostorný obývací pokoj s kuchyňským koutem, dále vstupní chodba, koupelna a toaleta. Nachází se v udržovaném cihlovém domě, který leží na rozhraní bytové a vilové zástavby. V okolí je několik velkých supermarketů a široké množství sportovních aktivit zajišťuje areál Pražačka. Z tramvajové zastávky Strážní se během chvíle dopravíte na některou z linek metra i do centra Prahy. Přijďte se o této nabídce dozvědět více a domluvte si osobní prohlídku.